Ani v autě. Now are we sleeping in our car? It's fucking our crazy. Three hour. Jo, my car. And now we are sleeping my in dick. My car. My car. Sleeping in my car. Na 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 na. Dál už to neumí. Jak ty se držíš toho volantu, když spíš? Nevím, co jsem chtěla představit. Nový. Nevím. Nová Octavia auto. Nový model. Škoda Octavia. 1.6. Hudsa Drive. And... Jaký je kosela koní? Jaký je kosela koní? Hodně moc. Kotí. Hodně moc, říkáme jí 16. Jakože... Jo, proto říkal si bacha, no 2, 16. No, 1.6. This is my... Pussy. This is my sleeping beauty. Pussy. Bára se až na druhém místě, víš o tom? Haha, sranda. This is fucking joke. Keta jmenuje jí víc než mě. Jak se jmenuje? Jak se jmenuje auto? Každý má název nějaký, víš co? No, pro ty svoje miláčky. Já bych chtěl vymyslený auto, jako říkáme jí 16, hey. Ale... To auto by se mohlo jmenovat Bára. Ne. Ne! Sýpání houství. Ne, bude se jmenovat... Jaj. Pije alkohol. Jasný. To je sranda. Pojmenovala bych to jako... Prostě 16. To je, mluví za vše. Jako má house svoji 13, tak tohle je Lucie 16. A jelikož nesleduju house, tak nevím, co jde, ale určitě... To je jaká ženská jedna. Jo, a zevolujeme tady na parkovišti, je to zakázaný. Ale ve fóru to bylo horší teda. Zevol. Zevol na dobíticích.